Zderec a máme tu začátek závodu běhu pro zoo. Závodníci se nám připravujou a za chvilku bude odstartováno, takže se můžeme těšit. Tamhle vzadu možná vidíte Lukáše, Stáňu a ostatní. Závod má svůj časomíru, takže se máme na co těšit. Takže se připravují ke startu. Lukáše máme tam vzadu. Dáš to! A do cíle nám za chvilku doběhne Stáňa, podporovaná s Lukášem.